Jo, proč jsem se nabídla, že připravím dezert na pokoncertní večírek Lady Syncopy? Její styl je tak moderní a ostrý, že by se s ním dal... Pomůžeme ti. Na Lady Syncopu jsme odbornice. Chrissy mi pustila všechny její videa. Já četla všechny články. Kirsty, víme úplně přesně, co má nejvíc ráda. Ovocnej koláč. Mamutí dort. Banana split. Bochanky se šlehačkou. Vždyť je to Lady Syncopa. Ona miluje šlehačku. Takže dortík nebo nic. Upeču to sama. Už je čas. Všechny vypadají nádherně, mám v tom zmatek. Lady Syncopa si vybere. Jo, můj. To sotva. Ne, to nedopadne dobře. Ne, co si Lady Syncopa pomyslí? O, fajn. Myslím, že jste zobrazili můj moderní ostrý styl v podobě dortu. Úžasné. Ještě, že víme, co má naše oblíbená hvězda ráda, tedy skoro.